Ladislav Straka a Jenisej dokončili partu bez trestných bodů v čase 62,54 vteřiny. K limitovanému času se přiblížili na 0,54 vteřiny, zatím druhé místo. Start má povolen Sonja Stejskalová a Aquila jezdecký areál Pavel Stejskal. Připraví se Valtrová, Hančlová a Dohnal. No, protože to je až zatím. Co? Je napsáno až zatím, jo, a oni to nikde nečtou. Ty do toho nemůžu naslyšet. Schodila hned první, jo. Thank you.